Jsem Klára Isová a ve filmu hraji Věru, sestru hlavní hrdinky. Věra je o 16 let mladší a Milada Horáková je v podstatě vychovala. Pro Věru byla Milada něco jako vzor. Vzor síly a statečnosti, zásadovosti. Ochoty bojovat za ideály a riskovat kvůli nim. Riskovat tak, jak už se možná dneska ani neumíme představit. Tyhle vlastnosti si většina lidí spojuje spíše s muži než se ženami. Ale osud Milady Horákové je jasný důkaz, že to neplatí. Věra byla na svou sestru velmi hrdá. A to právem. A myslím, že bychom na Miladu Horákovou měli být hrdí všichni. Málo kdo si zaslouží sfilmování svého života tak, jako právě ona.